Civilní část PRT Logar má na starosti realizaci rekonstrukčních a rozvojových projektů v provincii. My do této doby, to znamená od roku 2008, kdy tady jsme začali působit, tak jsme dokončili už 157 projektů. Je to včetně projektů rychlého dopadu, to jsou takové menší projekty. A v současnosti máme zhruba 20 projektů ve stádiu stavby nebo realizace a dalších asi 10 projektů máme ve stádiu přípravy. Takže to jsou ta čísla. Jinak zabýváme se zejména oblastmi, které jsou tady nejpotřebnější. To znamená zemědělství, kterým se tady živí 85 až 90 % lidí. A potom je to samozřejmě bezpečnost. To znamená pomoc nebo asistence afgánské národní policii, afgánské národní armádě. A samozřejmě vším tím se prolíná spolupráce s místní vládou. My vždy, když realizujeme nějaké projekty, tak reagujeme na požadavky místní provinční vlády, velmi úzce s nimi spolupracujeme a bez toho se v podstatě ta naše činnost neobejde. Je to takový základní kámen toho všeho, co tady děláme. Z těch dalších oblastí, o kterých by se dalo mluvit nebo ve kterých realizujeme projekty, tak je to jsou to samozřejmě vodní zdroje, protože ty jsou navázané právě na zemědělství a nedostatek vody je naprosto nedílnou součástí života v Afghánistánu. A potom jsou to takové doprovodné oblasti, jako například podpora školství a zdravotnictví, ve kterých realizujeme nahodilé projekty podle toho, jak reagujeme na požadavky právě té místní provinční vlády. V oblasti bezpečnosti, to znamená spolupráce s afgánskou armádou a afgánskou policií, jsou to zejména projekty, které zlepšují nějakou infrastrukturu nebo zlepšují zázemí těch místních jednotek. To znamená, my jsme například postavili už několik kontrolních stanovišť, checkpointů pro afgánskou policii. Jsou to taková malá kasárna, která v podstatě jim zaručují, že mohou tu funkci vykonávat v nějakých důstojných podmínkách. Zlepšili jsme nebo opravili jsme infrastrukturu na dvou vojenských afgánských základnách, takže to jsou projekty například v oblasti bezpečnosti. V oblasti zemědělství je to jednak podpora zemědělské produkce, kdy se snažíme přímo pomáhat některým komunitám nebo tady v případě Logaru jsou to hlavně kooperativy nebo zemědělská družstva. A potom je to samozřejmě vzdělávání, protože tady v provincii naprosto chybí vzdělávání v oblasti zemědělství. Proto také třeba jedním z našich největších projektů v oblasti toho vzdělávání je stavba střední zemědělské školy. To bude v podstatě první taková odborná vzdělávací instituce tady v celé provincii. Zatím se zdá, že velmi úspěšný projekt je stavba sběrných center na mléko. My jsme postavili už dvě sběrná centra tady v provincii a další dvě jsou teď ve výstavbě, nebo respektive jedno je ve výstavbě a jedno už je skoro dokončené. A to je v podstatě věc, která přímo pomáhá konkrétním komunitám v té oblasti, kde to centrum je. Vypadá to tak, že je to naprosto nová budova na místě, kde dřív stával pouze hliněný domeček, byly tam naprosto primitivní technologie, to mléko se tam upravovalo v nějakých velkých hrncích na velkých hořácích. Teď v podstatě ti lidé tam mají k dispozici chladící tank, mají tam k dispozici moderní technologie, které jsou naprosto nezbytné k tomu, aby mohli v podstatě produkovat kvalitní mléko a kvalitní mléčné výrobky. Takže vlastně díky tomu, že se jim postavilo něco nového, tak oni a zlepšili se ty podmínky a hygiena, tak oni mohou například to mléko vykupovat za vyšší ceny, to znamená, těm farmářům se zvýšily nějakým způsobem zisky. Dokonce máme takové ohlasy, že lidé, kteří dřív třeba dělali víc prací a jenom jedna z těch prací nebo jedno z těch zaměstnání bylo pěstování nebo byla produkce mléka, tak nyní v podstatě to mléko mohou dělat na plný úvazek a naprosto jim to stačí, aby uživili svoje rodiny. Takže naším úkolem je především doprovázet civilní část, to znamená doprovod na místo konání schůzky, zabezpečit to samotné místo konání schůzky, to znamená uzavřeme tam nějakým způsobem perimetr, uděláme prohlídku místa, no a doprovodíme samotnou osobu na místo schůzky, tam vlastně probíhá celé tady to jednání, přičemž člověk nebo voják, který je přidělený k té osobě, k tomu civilnímu expertu, zpravidla to bývá, čeká někde poblíž,
jakmile skončí schůzka, opět se stáhne do vozidla a odjíždíme zpátky. Jak náročné to je pro nás? Fyzicky náročné to určitě taky. V určitých okamžicích je, kdy máme třeba nějaký nebo těžko dostupný terén. No a potom je to určitě psychicky náročné, protože nikdy opravdu nevíte, z které strany na vás může někdo zaútočit. Jo, nejedná se jenom o útok střelnou zbraní, ale můžou tam být třeba útoky i třeba házení kamením, nadávky a podobně. Bojové vozidla Pandur se používají na základně k ochraně vnějšího perimetru, kde pozorujeme, máme přidělené stanoviště a pozorujeme ve dne v noci, vlastně jestli se nesnaží někdo napadnout základnu. Co se týká použití venku, jsme zařazováni do společných patrol, kde hlavním úkolem nebo jedním z hlavních úkolů je doprovod civilních expertů na místa jednání. Pokud by došlo ze strany protikoaličních sil k nastražení nějakého výbušného zařízení nebo provedení nějakého komplexního útoku, tak jsme oprávněni použít veškerou sílu vlastně k odvrácení tohoto nebezpečí. Vozidlo je, jak jsem říkal, jedno z nejlepších, co se týká podvozku, motorové části, zbraňové části, balistiky, optiky, jedno z nejlepších, které tady armáda používá.